Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po nějakém čase docent Martin Konvička a já ho tímto vítám. Přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, dobrý večer, pane redaktore, doufám, že se slyšíme. Tak, slyšíme se celku dobře. Mě by zajímaly vaše komentáře a názory na takové věci, které se tady probírali u nás i ve světě. V první řadě mě osobně tedy pobouřilo to, že naše sněmovna dala pouvoir premiérovi Babišovi podepsat, až bude to příští jednání, za Českou republiku ty nesmyslné eurobondy, ten úvěr 750 miliard euro, kdy nevíme, kam ty peníze a za co půjdou, ale budeme za tu částku ručit. Jo, takže podepisujeme biankošek. To je podle mýho názoru nepochopitelné a ještě nás to více připoutá k tomu molochu Evropské unie. Jak to vidíte vy, pane docente? Vidím to tak, že je třeba se podívat na situaci v Řecku před pár lety. Na to, co udělala Evropská unie se zemí, kterou si také tak pěkně zadlužila, zavázala, uvázala, ručila, že jo, za řecké úvěry skrze euro a v zásadě tu zemí přivedla na mizinu a ani ne tak mizinu, řekněme materiální, oni tam ti lidi neumírají hlady, jo, no to tam nějak funguje pořád, ale na naprostou mizinu morální a na naprostou mizinu z hlediska dalšího rozvoje ekonomiky, protože zkrátka a dobře v Řecku se stalo přes tohleto obrovské předlužení a ručení a nucené zprávy a podobně, tam se stalo to, že se ekonomický život v podstatě zastavil. Já vím, že to zní podivně a říkáte si, jak je to možné, ale v zásadě dneska už se tam neotevírají nové podniky, nevznikají, spousta jich zkrachovala, mladí lidi v podstatě, kdo mohl, tak prchl. Teď pozor, někdo na západ, že jo, zatím za lepším jako tehdy ještě, no nic, dneska zase vracejí, někdo na venkov, ale turismus upadl, respektive se přeorientoval na úplně jinou klientelu a podobně, zkrátka ta země, byť to třeba na první a druhý pohled nevypadá, protože Řekové pořád sedí v kavárnách, to v tomhle tom se nezměnili, že jo, tak ta země je země bez naděje. A co se v zásadě děje, nebo co hrozí u nás? Vy jste pěkně říkal, že nevíme, na co ty peníze půjdou. No, to já vám samozřejmě laicky, ale myslím, že se trefím, můžu říct už teď. Budou rozfrcány v nejrůznějších dotačních programech, projektech, expertizách, plánech a podobných prostě záležitostech, skrze které se přenesou na konta pár vyvolených. Ano, možná ano. Ani ne, pozor, možná ani ne pár. Jo? Už dneska se rozjíždějí nebo slibují nebo připravují prostě nové dotační programy, budou souviset s energetickým přechodem, se zelenější Evropou, s těmihle všemi věcmi, které zní líbivě. Pozor, oni zní některé i líbivě, ale všichni víme, jak to vždy dopadlo, když Brusel se rozhodl vytvářet něco takového líbivého jako zelenější nebo šťastnější nebo multikulturnější Evropu. A hlavně víme, jakým způsobem byly ty prostředky přerozděleny. Že vždycky šly, v podstatě se z nich stalo držhubné pro ty, jak se tak říkají, s politickou linií souznící spoluobčany, firmy, nevládky, společnosti, že jo. A další věc, kterou je třeba si uvědomit, a zase není to tak, že by to přišlo do těch kapes jen pár miliardářů. Ono to bude pěkně rozděleno mezi nejrůznější loajální občany, takže i řekněme ta loajální střední třída si trošku lízne, jo? To tak je vždycky. Jenže si uvědomme, že, a to je asi nejpodstatnější, těch 750 miliard euro opravdu nevzniklo tak, že by Evropané v posledních, nebo že by měli následujících, já nevím, 10 let více pracovat, být produktivnější, být obchodně úspěšnější. A už vůbec nevzniklo tak, že by někde ve sklepeních byly prostě zásoby zlata, ropy nebo diamantů nebo kýho čerta čeho. Budou to naprosto vymyšlené fiat money. Budou ty peníze prostě vzniknout tak, že se natisknou.
Jo? To, co prostě donedávna bylo, nakonec je to jenom úvěr, že jo? Tak proč bychom vám nemohli půjčit něco, co neexistuje, to je klasika. Že jo? A uvědomme si, že zatímco donedávna jsme byli znepokojeni se kvantitativním uvolňováním, řekněme, což byl tisk korun, v řádu procent, tak tady se prostě objeví obrovská hora naprosto falešných peněz nebo naprosto vymyšlených peněz. Oni se dneska netisknou, to samozřejmě víme, někde v rotačkách, oni se tisknou tak, že se v nějaké databázi Excelu, či v čem to dělají kluci, prostě posune desetina čárka o pár míst. A tyhle ty peníze tedy budou přerozděleny, aby se takzvaně oživila ekonomika, že jo? To znamená, že do evropských ekonomik, a to zejména zdá se do těch jižních, do těch hodně covidem postižených, a k tomu bychom mohli minutku potom ztratit taky, se nasypou obrovské hromady prostředků najednou. Nekrytých, nezasloužených, nevyrobených nějak, prostě se nasypou. No, co to bude znamenat v reálném, už jsem říkal, někdo si polepší, někomu to na těch kontech přistane, některé firmy získají, že jo, prostředky na své fungování a odklánění, ale co je hrozně podstatné, rozjede to inflaci. A rozjede to, já si netroufám tvrdit, jakou už dneska tady inflační jaksi jevy máme, že jo, něco zdražuje a tak, ano, ano. Ale naštěstí je ta inflace pořád bržděna nízkými cenami pohonných hmot, to je hrozně důležité. No, až se vrátí ceny pohonných hmot zpátky, tak to teprve se přestane, to se teprve začneme divit. Ale rozjede se inflace, která prosím vás pěkně způsobí znehodnocení těch prostředků, které reálnou hodnotu mají, které opravdu vznikly prací a úsporami. A to jsou, milí přátelé, vaše úspory, ano, které si schováváte na důchod, pro vnoučata, zdědili jste je po rodičích, máte je prostě někde v bankách, ve spořitelnách a podobně. Protože tím, že tady bude obrovská prostě hromada nekrytých peněz, tak ty peníze, včetně vašich úspor, začnou ztrácet hodnotu. Takže na otázku, kterou jsem někde viděl na sociální síti, čím to bude ta Evropská unie splácet, to vám odpovím velice snadno. Splatí to znehodnocením vašich úspor v podstatě. Tím, že ty peníze nebudou mít tu cenu, kterou mají dneska, tak se ty úvěry budou platit snadno. Bude to dobré pro zadlužené, bude to tragické pro, řekněme, střádali. Ano. A teď já si nedovedu představit, nebo nemám představu, jaký je třeba tady v národě podíl zadlužených lidí versus podíl střádalů, lidí, kteří třeba mají nějaké základní prostředky. Nevím, jaká je ta situace, ale vím, že zubožením střádalů ještě žádná ekonomika nepomohla nikdy. Protože to v podstatě je obrovsky demotivující. Jo? Je to demotivující vůči těm lidem, na kterých vlastně hospodářství stojí. Řekněme, na tom pracovitém dělníkovi, který si odkládá na budoucnost, na těch jaksi lidech, kteří zkrátka zastávají takové ty základní občanské cnosti, že dlužit není zdravé a podobně. Takže tohle nás čeká. A teď prosím vás, jo, a ještě bych upozornil hypotékáře, jestli se radují, že teda rychle splatí hypotéky, že tak jednoduché to nebude, že jo, že ty banky si to pohlídají. Mm. Ale takový ti dlužím prostě sousedovi 200, tak těm to pomůže. Nebo říkám to, já vím, vulgárně teď, ono to tak jednoduché není. Upozornil bych ale na jedno, pánové a dámy. Jak si sanovat pád ekonomiky inflací, není v principu nic špatného a nemorálního. Jo? Ono se to prostě mockrát v dějinách stalo. Těm situacím se říkalo různě. Válka, státní bankrot a ne každá inflace měla tak děsivé účinky, abych tak řekl, jako ta známá z Německa z 20. let. Jo? Prostě i po druhé světové válce třeba došlo postupnému znehodnocení úspor, a to nejen u nás tou slavnou měnou, ale prakticky na celém západě, tím, že prostě si státy všelijak napůjčovali, uvolnili měnu a podobně, přestali hlídat inflační ukazatele, ale, a to je hrozně, takže ono to není úplně v principu špatně, jak říkají někteří ekonomové, třeba z okruhu Václava Klause, protože někdy prostě nic jiného nezbývá, když to takhle řeknu, jo. Ale prosím vás pěkně,
Hrozně důležité je, na co ty peníze jdou. Tak. Když se teda jako, když se nasype ta hromada peněz do té ekonomiky. Jo? A jinými slovy, když v tom poválečném Německu nebo poválečné Francii, Anglii, že jo, šly ty prostředky na znovu postavení rozbitých domů, opravu rozbitých silnic, buď nastartování firem, nebo znovu založení firem, které prostě za těch válečných událostí, tak říkajíc, zmizely ze světa, tak sice střádalové o část prostředků přišli, ale zase měli ten dům, jo? Nebo měli prostě tu cestu, nebo měli práci a podobně. Takže pak ten inflační vývoj není tak tragický. Prostě přišel jsem o úspory, ale v mojí ulici už nestojí vyhořený baráky, ale nový baráky, včetně toho mého. To takový obchod, jak si se dá akceptovat, že jo. Ale nemyslím si, respektive víme všichni, že takhle to nebude. Takhle to nebude, vždyť ti magoři chcou z toho všeho financovat, a to všechno víme, že jo, přechod na zelené energie a ještě prostě mnohem šílenější nevládní organizace, že jo, uprchlíky a prostě podobné šílenosti. Takže nedělejme si nejmenší iluze, že to, co se bude dít, bude zdravé. Možná bude zdrávo, nebo že možná je šance, že bude zdravé něco málo tady v zemích V4 a okolí, protože, a to jste si možná také všimli, pane redaktore, se nám oživila taková ta výstavba dálnic, železničních koridorů a podobně. To je prostě třeba uznat, že na tomhle poli se něco děje, ale to není ani tak zájem Brusele, ale je to bytostný zájem Američanů, kteří počítají s Trojmořím. Že? Ano, kteří ano, prostě, ano. Kteří teď se o tom hovoří, jo? Že je ostuda, že nevede rychlo trať od Baltu k Jadranu, že s tímhle je třeba něco udělat, že je třeba urychlit výstavbu severojižních tahů dálničních a podobně. A tam se domnívám, že to je taková ta, jo? Že ty naše vlády, samozřejmě, jak hrají tu dvojí hru, tak doufejme, že aspoň část těch prostředků se jim podaří přesměrovat k těmhle věcem, protože nebude to dlouho trvat a samozřejmě dálnici z Prahy do Berlína nebudeme potřebovat, že jo? Tam budeme potřebovat betonová opevnění, ale budeme potřebovat rychlé dálniční spojení právě s jihem a severem z téhož důvodu. Je to tak taky proto, jak jsme si všimli všichni, tak se budujou všechny mosty a můstky ve směru západ-východ. Bourají se, i když podle některých teda ty menší statistických údajů by krásně ten současný provoz vydrželi, ale oni se musí zbourat a postavit nové a tam je jeden předpis, že musí mít nosnost minimálně 90-100 tun. Jo, takže tohle to je právě jako výsledek toho plánovaného Trojmoří, jak jste říkal, to je to pravda. Já bych se toho nebál za stolik, jo. Je jasné, že v tom jsou samozřejmě zájmy amerického, řekněme, válečného směru, do těch neokonů a podobně, ale na druhé straně on ten směr slábne, jo. To, co se děje v Americe, k tomu se dostaneme. Asi dostaneme, že jo, ale on ten směr slábne a podívejme se na to asi takhle. Ono to může být super, že jakákoliv armáda projede až k ruské hranici po perfektních mostech, ale armáda, která k přesunu potřebuje mosty, dopadne v Rusku jako každá armáda v Rusku. Jo? Tam prostě na ně žádné mosty čekat nebudou. Že jo? A to neříkám, že by Rusové neměli mosty, jo? Pro boha. Samozřejmě, že mají mosty, ale v případě napadení nebudou na ně čekat s nějakými mosty ani minutu. Tak půjdeme na druhý téma a zase velmi zajímavě, to se dotýká přímo nás všech. Dneska jsem četl vyjádření, že, a je to zřejmě na popud paní Jourové, že se chystá zrušení účtů na sociálních sítích SPD. Řeknu proč. Tomio Okamura. Promiňte, se odkašlu. Můžete. Tomio Okamura vysílá každý den na YouTube a na Facebooku takové své dennodenní vysílání a říká tam novinky, které se dějí v parlamentě a to zákulisí. A podle komentářů a podle těch lajků
tak získává stále víc a víc příznivců, protože je jediný, kdo zaprvé říká věci tak, jaké jsou, nekecá tam ty vomáčky, ty lživý, a za druhý pere se za lidi, za národ, za vlast. No a tak paní Jourová do toho nalila 5,1 miliardy korun v přepočtu na naše peníze, co dostala z Evropské komise, a působí Evropská komise na ty majitele těchto sociálních sítí a hejle, už se tady objevuje, že se budou možná, no ono určitě, rušit účty Tomia Okamury, Radima Fialy, vůbec všech představitelů SPD i jejich účet soukromí na těch sociálních sítích. Pane docente, tohle to už je McCarthyovská systém, McCarthyovský v Americe, tam to dělali taky. A no, já si dovolím mírně nesouhlasit, tohle není McCarthyismus, tohle je stalinismus, trockismus, maoismus, to jsem chtěl říct, anebo McCarthyismus, ale byl to samé, tam se rušili lidem adresy, třeba zamazávali se všechno, úplně je odstříhli, že nebyl ten internet, a to též se dělalo v nejtvrdších dobách v podstatě trockismu, abych tak řekl, protože tam byl ten hlavním činitelem Trocký právě. Můžu? Ano. Takto, ono, jako člověk, který o svůj účet přišel, úplně o soukromí, před pár měsíci, a předtím byl prakticky pořád banován, že jo, já tomu říkal dlouhé třicítky, a předtím, a jsem samozřejmě shadow banován, to znamená, i když něco dávám na veřejné účty, tak to má malé dosahy, a nejsem zdaleka sám, prosím vás pěkně, aby to nevypadalo. Já vám tady můžu vyjmenovat 20-30 lidí, konkrétních osob, kterým se děje už měsíce to samé. Já nevím, Lea Šafránková, Vojteková Šafránková, pardon, tenhle ten, je teď, teď mi vypadl ten člověk, ale prostě těch lidí je mnoho, dokonce zháníme se nějakým způsobem, abychom s tím udělali trošičku nějaké veřejné prohlášení. Facebook už to dělá, není to prostě nic nového, Facebook už to dělá zhruba 5 let. Osciluje to, nebo oscilovalo to samozřejmě asi podle různých nálad, ale zkrátka pod záminkou šíření nenávisti, a chodí vám tady Petr Hampl, ten si to zažil taky, a mnozí další, pod touhle záminkou likvidujou prostě lidi, likvidujou jejich kontakty, likvidujou celé účty, na kterých ti lidé třeba pracovali, že jo? Protože tam mají, já nevím, zajímavé fotky, dělí se o ně, nejsou to prostě jenom politické účty, nebo málo kdo z těch jmenovaných se zabývá jenom politikou jaksi v komunikaci s ostatními, že jo? Je to prasárna, je to v podstatě, abych tak řekl, dělení lidí na ty žádoucí a nežádoucí. Je to samozřejmě naprosto v rozporu, řekněme, s obchodními zájmy těch sociálních sítí. Protože když si vezmete, že skupina Islám v České republice nechceme, měla před svým jaksi zákazem, to byl rok 2015, pozorně, možná 16, měla před svým zákazem nějakých 150 tisíc příznivců a byl tam prostě pohyb živý, jo? Mělo to obrovské dosahy, některé zprávy měly klidně 50-100 tisíc penetraci, jakože vidělo tolik osob, tak na tom ten Facebook tehdy mohl jenom vydělávat, jo? Protože to znamená reklamu, to znamená lidi, kteří na to čumějí, že jo? A podobně. Z politických důvodů to samozřejmě smazali. Ale můžu pokračovat dalším vývojem, že jo? Vy jste, protože už je to asi 14 dní, tak jsme to možná teď, vy jste to možná nezmínil, ale asi před 14 dny celá řada významných nadnárodních korporací oznámila, že přestane inzerovat na Facebooku, Twitteru a podobných sítích, pokud tyto sítě nepřitvrdí v mazání jaksi toho hate speech, těch nenávistných projevů. My se tomu smáli, my smazaní jsme se tomu samozřejmě smáli. A pozor, abych připomněl čtenářům, nejsou to nějaké neznámé společnosti, americké typu Citibank, ale jsou to nám všem známé společnosti. Coca-Cola, Pepsi-Cola, Volkswagen, Unilever, dokonce česká energetická společnost E.ON a teď mnohé, mnohé další, které
já jsem jmenoval ty, abych tak řekl, ty každodenní, jo, Nike, jo, a kýho čerta, prostě prakticky všechny velké obchodní značky, které vidíte ve vašem Kauflandu nebo Lidlu nebo tak, se k tomuhle prasáctví přihlásili. Bizárně tak, že to vlastně prohlásili, že budou trestat toho Zuckerberga a ten Twitter za to, že jsou málo cenzurní. Bizarní na tom bylo, že oni už byli cenzurní, abych tak řekl, jako prase v tu ano, dobu. Ano, byli. A už na tom museli prodělávat. Ono prostě není možné, aby neprodělávali na tom, že mažou skupiny o 150 tisících členech, že naštvou lidí, kteří měli 5 tisíc, 4 tisíce, 8 tisíc, 100 tisíc příznivců. Jo? A ti lidi opravdu odcházejí z těch sociálních sítí. Buď odcházejí, nebo se tam, jako v mém případě, a v případě desítek dalších, možná stovek, a věřím, že většina posluchačů to zažila, pohybují pod různými falešnými profily, jo? Které zase mají pro ten Facebook, pro tu reklamu, tu zásadní nevýhodu, že je nelze cílit, nelze stopovat, nepoznáte, jo, co vy poznáte, co ta Pavlína Nováková, ale to třeba fousatej chlap, jo, ale ta tam samozřejmě, a ta už to má jenom na politiku a nějaké základní kontakty, dřív na to měla celý svůj jaksi život, ten teda dřív na to měl ten fousatej chlap celý svůj život, takže z té Pavlíny Novákové už nepoznáte, ani ty algoritmy to nepoznají, jo? Jaké má koníčky, jaké má nákupní zvyklosti, jak tráví volný čas a podobně. Tohle se z Facebooku a Twitteru stalo naprosto anonymní džungle, kde se pohybují prostě naprosto anonymní, nebo anonymní. Dneska jsem si povídal, dneska si můj ženský falešný profil povídal s jedním fousatým ochranářem přírody, kterého znám už přes 20 let, on mě nepoznal a nechápal, jak to, proč to dělám. Jo? Kdo to nezažil, ten to nechápe. Jo? Ten neví, jaká se tady děje prasečina na lidech. A takže tady máme několik fází, řekl bych. Především vlastní iniciativu těch kreténů kolem Facebooku a podobně, ta nestačila, takže teď ty velké korporace, které navíc vlastně už nemají důvod na tom u toho Zuckerberga inzerovat, právě protože už to není, jo, už tam prostě není ten život, který tam byl, takže už je to jenom boj v džungle, jo. Takže k tomu ty velké korporace, které toho Zuckerberga chudáka krásně podrazily za dobrotu na žebrotu, jo. No a nyní ještě ta Evropská unie. Přitvrzuje to v tom smyslu, že oni si dosud netroufali na reálné politické, abych tak řekl, hráče. Jo? Kdysi dávno si troufli na Klause Juniora na chviličku a byl z toho vítr, že jo. Nedávno si troufli, a já mám teď úplně hloupé, Bátora, jo, to, já jsem nemohl na to jméno, že ona nedávno smazali kolegu Bátoru, ale to je, řekněme, politický hráč již rezignovaný. Troufli si na mě, ale já už jsem taky jaksi odkecanej politik, jo. Ale teď si najednou troufají na velkou a legální politickou stranu, že jo. Jejíž šéf je místopředseda sněmovny, to znamená významný ústavní činitel, jo. To už není ani drzost, to už je, nenacházím slov samozřejmě, jo. To už je prostě čistý fašismus, ano, je to čistý fašismus. A tady bych upozornil teda posluchače, kteří třeba si říkají, ti nadělají z těch sociálních sítí. Ale on se tam prosím pěkně opravdu přesunul, abych tak řekl, politický život, takový ten základní politický život. Ten, co se dřív děl v hospodách a na schůzích a podobně. Lidi prostě nechodí na schůze, na přednášky, lidi si o tom čtou na sociálních sítích. Že jo? Je to tak, může se nám to líbit nebo ne. No je to pohodlnost lidská, ale jsou informovaní, je to tak, ano. Ano, je to tak prostě, no ale taky hodně lidí už z rozumných důvodů, že jo, nesleduje televizi, rádio, noviny. Jo, proč? Proboha, manipulovaný, že jo. Donedávna, můj případ, jsme sledovali aspoň ty sociální sítě, které sice byly, řekněme, manipulované, ale ne tak moc. A nyní vidíme, že nebo dalo se to nějakým způsobem obejít, a nyní ten režim už naprosto nestydatě říká, my vám to vypneme. Prosím vás pěkně, Jourova je samozřejmě fašistická píča. Jo? Uvědomme si, co to je za osobu. Ta osoba vzešla někde
z malého města, kde byla relativně ničím, prostě taková nějaká úřednice z malého města, a měla nějaké problémy se zákonem, že jo, přimkla se ke politické straně ANO, dostala se snad jako odbornice přes dotace do parlamentu evropského, že jo, nebo do komise evropské, a tam dostala tu prostě obrovskou šanci. Jo? Všimněte si, milí posluchači, že nikdy, než se stala tou evropskou komisařkou, jsme od ní nikdo, já nevím, nečetli novinový článek, knihu, veřejné vystoupení. My nevíme, co si ta osoba myslela o daních, o politice mezinárodní, národní, o ochraně památek, o sportu, vůbec o ničem. Jo? To normální politik nebo politička, která se dostane takhle vysoko, nebo v normálních dobách, to bylo tak, že ten člověk opravdu byl nějakým způsobem známý a zasloužilý. Ať už jako ve své původní profesi, já nevím, jako vědec, spisovatel, novinář, podnikatel, nebo jako publicista, komentátor dění. Něco za ním bylo. Jo? O té Jourové, co oni vlastně víme? Víme, že její táta byl konfident STB, držitel konspiračního bytu v Brně, a víme, že ona sama byla v base kvůli nějakým nejasnostem, kvůli dotacím. Prostě já nevím, jestli tam byla naschvál, nebo ne, teda právem nebo neprávem. To jsem neřekl. Jo? Jenom jsem řekl, že byla, řekněme, na dně, vytáhli ji nahoru. Jo? I může to být i nezaslouženě na dně. Třeba je čistá, jo? Třeba je čistá. Ale byla vytažena nahoru. Dostala obrovskou šanci, jaká se jen tak nenabízí. A moc. Prostě vás pěkně, tohle nám vládne. Jo? Já nemám nic proti tomu, aby člověk, který se dostal neprávem do basy, dostal šanci. Jo? To je naprosto v pořádku. Druhou, třetí, čtvrtou. Jo? Nakonec, kdyby se tam dostal právem, dostal druhou, třetí šanci a využil ju. Ale zase, my nevíme o tom, že by v tom mezidobí mezi tím kriminálem a řekněme tou evropskou komisařkou, že by třeba napsala knihu, nebo natočila film, nebo udělala, jako dělá kolega Hampl, přednáškové turné, jo? Tam vysvětlila své názory a tak dál. Ona prostě z nuly v průseru se stala jednou z zdánlivě. Jo? Ona samozřejmě je stejná figurka a nula pořád. Jo? Člověk se neodestane nulou. Ale stala se z ní prostě jedna z nejstrašnějších fašistických cenzorek tohohle kontinentu. Takže uvědomme si, že žijeme v uskupení, kterému vládnou v případě, že byla nevinná, tak nevýrazné kariéristické nuly, a v případě, že byla vinná, tak dokonce kriminální kariéristické nuly. Já nevím, co z toho je pravda, ale na té kariéristické nule a na tom vulgarismu, který jsem tady řekl, předtím trvám. A tohle je, prosím nás, pěkně Evropská unie. To je asi vše, co k tomu mohu říct. Já jenom dodám jednu věc, že ona byla řadovou úřednicí a byla členkou ČSSD. No a nikdo jsme ji neznali, pak se její případ dostal do novin, že byla zavřená, pak se zjistilo, že prej neoprávněně a tak dále. Ale to všechno může být, to všechno může být pravda. Ale ona se přimkla k Andreji Babišovi a rázem ji poprvé nominoval hned na ministerské křeslo, dostala se do sněmovny, byla na volitelném místě, a hned rázem na to ji nominoval do Evropské komise, protože tam, jak známo, nikdo nikoho nevolí, ale tam jsou jmenovaní. Já nechci mluvit tady v tomhletom do svědomí panu Babišovi. Dovedu si představit úvahu, která zatím byla. On je starý mafián, že jo? Takže zatím mohlo být něco takového. Holka v průseru bude mi vděčná, bude mi zobat z ruky, bude pracovat pro mě. Ale tam se velice, velice spletl. A to je pravděpodobně. Jo? To, a tam je vidět ten jeho jaksi nedostatečný rozhled. Protože taková osoba není nikdy vděčná a ta jde vždycky tam, kde ji nasypou víc. Jo? Ano, ano. A to se mu pravděpodobně stalo a ona teď jde samozřejmě i proti němu. Ta osoba, já nechci říct, že nemá žádnou morálku. Já nechci tady být nějakým moralistou nebo něčím takovým. Ale ta osoba snad nemá ani žádnou duši. Jo? To je prostě odporný ksindlovský tvaroch. Ale vraťme se otočkou, tady nebudem tady pomlouvat starou bábu, jo? Vraťme se otočkou k tomu případu té vyhrožované cenzury směrem k SPD.
tohle už je tak nehorázné prostě zasahování do vnitřních věcí, do veřejné debaty a podobně, že to lze označit za naprosté selhání státu a jeho funkcí, řekněme. Protože pokud má stát vůbec něco dělat, já vím, že takový stát neexistuje, jo, ale hypoteticky ideální stát by měl dbát na bezpečnost a práva svých občanů a na jaksi férovou hru, na dodržování férové hry. Ať už v politice, nebo v ekonomice, nebo v právu, že jo, a tak dále. A protože jaksi komunikace, politická komunikace je zásadní součást politické hry, tak pokud ta se neděje fér, tak nelze hovořit o demokratické zemi. Vůbec, vůbec, vůbec. Zkrátka žijeme v tyranii odporných nul s tvarohem místo duše. To je Evropská unie a to je třeba si uvědomit. A z tohohle toho právě vyplývá jedna věc. Oni mají z SPD a z nárůstu, tak jak se chovají, to, co prosazují a tím, jak to velmi dobře prezentují právě na těch sociálních sítích, tak oni z toho dostali strach. A navíc dostali strach ještě větší proto, že podívejme se na Spojené státy, tam tyhle ty lidi, jako je tady SPD, upozorňovali na to, co se tam může stát a vyprovokovali to šílenství, které se tam teďka děje s tím Black Lives Matter. Protože to je tak čistý rasismus ve své krystalické podobě, jaký já aspoň si nepamatuju od 60. let, když jsem se to začal zajímat, že by takovýhle rasismus v takovéto podobě a tak otevřený byl proti černochům. Co na to říkáte? Já vás musím malinko opravit. Jak jste se nechal unést, tak z toho vyplývalo, jakoby to vyprovokovali lidi typu SPD, což ne. Já vím, že si to tak nemyslel. Já jsem to myslel tak, že oni tak takové znělo. Lidi umlčují. Ano, umlčují jistě. Je, jo? Jistě. A že teď, my jdeme cestou stejnou. My jsme tady posledně, jestli se nemýlím, mluvili, řekněme, o prvních projevech toho amerického šílenství. Ano, to byly ty to sochy. Bylo to bourání soch a podobně. A za tu dobu pochopitelně ta situace se nějakým způsobem vyvíjí a vyvinula. Je stále nepřehledná samozřejmě, ale z toho, co vidíme a co k nám došplouchává, tak já bych to ve shodě třeba s kolegou Amplem a s mnoha dalšími analyzoval zhruba tak, že ta rasová agenda je samozřejmě jenom krycí manévr, jo? Ve skutečnosti, ale nebezpečný, o rasismu potom, jo? Ale my tam vidíme v podstatě, když se podíváme na to složení těch demonstrací a protidemonstrací a prostě na ta videa různá, tak vidíme klasiku, kterou vidíme i u nás, jo? Na jedné straně klasický kavárenský subinec, prostě takový ti různí s těmi železy v ksichtu a dredy a volnými košilemi a nalíčení muži, že jo, a dohola ostříhané ženy, všechno bílý, pochopitelně, a rachitické postavičky studentů něčeho humanitního. Bílí, kteří tam vždycky sebou mají pár černoušů, tak nějak do počtu, že jo, a ty různě reverují a staví si je do čela a podobně, ale jaksi tím kanonem futrem, tou masou těch výtržností a té vzpoury. Teď nemluvím o rabování obchodu, o těch, ale tou masou těch takzvaně mírumilovných protestů, které vždycky skončí nějakým vyrabováním auta nebo napadáním protistrany a napadáním policistů a podobně, jsou bílí lidé. Jo? A co se týká černých lidí, no tak kteří černí lidé s nima půjdou? Že jo? To se taky, a to asi taky není tak těžké zjistit. Budou to na jedné straně, abych tak řekl, ta nejhorší zvěř, že? Kriminálníci, gangstři, puberťáci, kteří dostali šanci se vyblbnout. A na druhé straně jsou to černí ideologové. Naprosti, ono, na kterých je zajímavé, že velmi často vůbec nejsou černí. Jo? Já jsem dával, nebo našel před časem, a já si teď nevzpomenu to jméno, možná po přestávce, abych to po přestávce pohledal, jednoho z hlavních černých ideologů Black Lives Matters, prosím vás pěkně,
proti tomu byl Obama černý jak úhel, jo? A Obama samozřejmě žádný černoch nebyl. A tenhle je prostě asi tak 6 odstínů škály natěračské světlejší než Obama, jo? A vykládá, jak je tou strašnou obětí toho institucionálního rasismu. Ano. Jo? Prosím vás pěkně, typek, který, kdyby tady přišel prostě mezi 10 českých kluků, tak bude třeba třetí nejtmavší. Jo? Opravdu, s černocha na něm moc nezbylo, možná nějaká prostě prababička. Jo? Ale pokládá se za velkého ideologa Black Lives Matter, jo? A tvrdí o sobě, že je černej. Takže tam jsme, jo, v téhle situaci. A tahle ta svoloč, samozřejmě podporovaná potichu nebo nahlas jednak demokratickou stranou, a jednak hlavními univerzitami, hlavními redakcemi, ano, korporacemi, jo, protože to ten důvod pro tu větší cenzuru Facebooku ze strany korporací měla být malé pronásledování rasismu a malá podpora Black Lives Matter, blablabla. Jo. Tak tahle ta svoloč je v podstatě proti čemu ona se bouří. Že jo? Všimněte si, že ne proti korporacím, ne proti vysokým školám, ne proti městským radám demokratickým, ale bouří se proti republikánské straně, že jo? Bouří se proti policii, armádě a bouří se proti středostavovskému občanovi, pokud možno zvenkova, že jo? Vidíme videa, kde narávají těm lidem, že nemají vysokou školu, jo? To je proti straně a podobně. Přitom, když je vidíme jejich chování a tak, tak i z českých vysokých škol by je vyhodili a to jsme hodně liberální, jo? Hodně liberální, jako ostatně jsem toho důkazem. Takže to je to, co se děje ve Spojených státech. A jo, vidíme tam vyloženě rasistické požadavky takového, je to taková směs rasy a marxismu. Jo? Vyvlastnit bílé lidi, danit bílé lidi. Bílí lidi by měli platit reparace, neměli by být ve vedení společností, neměli by vykonávat některé práce. Teď dneska, že jo, aféra na obálce časopisu Vogue, se objevila černá sportovkyně, netuším jakého jména, nebo nesleduju sport, ale není problém najít. A začali ječet, že je to rasismus, protože jí fotila nečerná fotografka. Jo? Takže tak tohle to. Zajímavé na tom je, že ty požadavky nebo ty hysterie nemíří k nějakému smíření, ale právě k rozeštvání těch etnik, jo? Když teda nemůže černá fotografka fotit, teda bílá fotografka fotit černou sportovkyní a když nemohou bílí lidé, já nevím, poslouchat africkou hudbu a bílá hudba je špatně, že jo, tak všimněte si, je to snaha ponížit, zatlačit a separovat ty dvě společnosti, ale snaha, kterou si vymýšlejí bílí ideologové a bílí jaksi hráči v pozadí. Jak to může skončit, no? Co myslíte, jak to skončí, pane redaktore? Já se nejdřív řeknu jenom ty bílí, ty tě to dělají a všechno tohle vzniklo z jednoho jediného prostého důvodu. Odstranit Trumpa. Jistě, ten prapůvodní jaksi motiv toho všeho určitě byl vyprovokovat Booger, který prezident neustojí, kde prezident udělá chybu ano. To určitě. To je ta hra těch, řekněme, velkých kluků zatím. Ptáste se, jak to skončí. Bude to trvat až do listopadu a jestliže přes to všechno, přes ten bugr vyhraje Donald Trump, tak budou ještě chvilku takhle blbnout a pak to utichne. Protože už nebude důvod. Jistě, ale podívejme se na to jinak. Za prvé, jestli to jsou schopni udržet do listopadu, což o to, zjevně mají dost peněz, že jo? Teď jsem zase četl velké donaci ze strany koho jiného než George Soroše pro Black Lives Matter, $500 milionů, číky ho čerta jim věnoval. Jo? Ale on je podporuje i Bill Gates. No, prostě ve velkém je podporuje kdekdo. Ale druhá věc je, zda to může ustát ta Amerika, jako ta společnost, teď myslím, ekonomicky, morálně, co se sociální koheze týče, co se pověsti v zahraničí týče, že jo, co se nějaké vojenské převahy nebo přítomnosti nebo autority týče, protože já si myslím, že nemůže, jo, že zkrátka země, ze které přicházejí tyhle zprávy, musí být
pro většinu světa, protože, milí posluchači, uvědomme si, že takzvaná západní civilizace je zmenšující se kousek světa. Je tady islámská civilizace, je tady Čína, Indie, že jo, Rusko, Jižní Amerika, Afrika. A ti všichni se teď na to musí dívat a kroutit hlavou a říct to, co říkáme všichni, že se zbláznili. Jo? Hmm. Ale první krok je, že se zbláznili, druhý krok je, že je přestaneme brát vážně. Třetí krok je, že jejich armády, základny, firmy, já nevím, vypoklonkujeme nebo něco. Jo? Prostě těch možností je obrovská spousta. Možná ne pro nás, ale pro země, které mají nějakou váhu a nějakou suverenitu. A že to může mít samozřejmě obrovské obchodní následky a tyhle ty všechny možné. A je neuvěřitelné, že ti demokrati nebo leftardi, nebo jak ji budeme říkat, teď ti vysocí, ten Gates, ty korporace a tak dál, že šli do tohohle šíleného rizika nebo gamblu, protože když, že prostě šli proti vlastní zemi nebo proti váze své vlastní země až takovýmhle neuvěřitelným způsobem. To je šílená nenávist proti tomu Trumpovi. A která, prosím vás pěkně, uvědomuje si, nejde o Trumpa. Jde o to, co ten Trump stělesňuje. A on, řekněme, stělesňuje, snad to nepřeženu teď, bílého chlapa, tradičního Američana, který se vypracoval nějakým způsobem, je úspěšný ve své práci, ve svém životě, že jo, pěknou mladou ženu, už třetí nebo kterou, věnoval se, nebo on je, nemysleme teď na Trumpa politika, podívejme se na Trumpa člověka. Věnuje se svým koníčkům, že jo, ženským zábavám, práce mu docela jde, na co šáhne, to se mu daří. A ono totiž, proč jsem tuhletu charakteristiku teď řekl? Protože když se podíváme na ty stáda těch leftardů, těch fetek různých, jo, na těch ulicích, a srovnáme to s těma chlapíkama, s těmi redneky, kteří jako střeží ty své majetky a podobně, tak já si dovedu představit, že nějaký chudý, prostě přiměřeně zámožný, co já vím, farmář nebo řemeslník nebo dělník z nějakého předměstského domečku v malém městě v Americe, má k tomu Trumpovi blíž, než, co já vím, ti různí bankéři, rektoři univerzit, profesoři něčeho humanitního a podobně. Přestože v podobném domě bude žít ten demokratický starosta a ten Trump a v mnohem menším domečku bude žít a v mnohem menším autě jezdit ten řemeslník, že jo. Ale ten řemeslník, že jo, má ten svůj domeček, který má rád, má ten svoje auto, které pečuje, má tu svoji rodinu, kterou má rád, je jedno, jestli první nebo druhou nebo třetí, nejspíš má nějaké koníčky, kamarády, rád si zajde v pátek na pár piv, jo. A to všechno stělesňuje ten Trump. Kdyby prostě Trump schudl, tak by pravděpodobně s tím řemeslníkem normálně chodil na ryby a nějakou velkou aféru by z toho nedělal, že jo. Ale schudl by s tím, nevím, prohrál na burze. Ale podívejme se na tu kavárnu, jo. Ti nemají nic, pochopme. Ti nemají ty domečky a rodiny a nějakou práci za sebou a nějaké zásluhy a nějaké páteční a víkendové radosti. Ti, prosím vás, pěkně umí jenom kňourat, stěžovat si a prudit. Vždyť to jsou takový kriplové, že si museli vymyslet ten rasismus a museli si v podstatě povolat na pomoc tu gangsterskou černou lůzu, protože nic jiného nemají. Jo? Nic, jakoby, nic jiného ani ve smyslu fyzickém do těch pouličních rvaček, ani ve smyslu nějaké, řekněme, ideologie. Protože všimněme si, pane redaktore, ono to má neuvěřitelný aspekt, řekněme, biosexuální. V takovém tom klečení před těmi velkými černými chlapy. Ano, ano. Jo, a vidíme i ty záběry z demonstrací, jo. Některé ty, běžela teď internetem fotka, klečí tam asi 50 bílých slečinek, asi 3 bílí kluci, a ku podivu nějaký černý kluk vzadu tam je taky, mají ty cedulky Black Whatever Matters, a když si člověk jako zaměřil na ty cedulky a transparenty, tak oni byly sexuálně explicitnější než, řekněme, některé moje noční tweety, jo? Protože tam opravdu bylo, přeložím,
jsem otevřená pro černé ptáky a zavřená pro bílé ptáky. S tímhle tam demonstrují ty vysokoškolačky. Jo? A je to prostě neuvěřitelná, já ani nechci říct naivita, ale zkáza té celé jedné sociální vrstvy, pokud bychom nazvali, řekněme, velkoměstské studentky a studenty lepších univerzit a okolí, to znáte různé jejich nevládkáře a umělce a akademiky a podobně, pokud je nazveme za sociální vrstvu, tak je to naprostá zkáza celé sociální vrstvy, protože, prosím vás pěkně, mít jako politický program, že se nechám ošukat tím silným gangstrem, to je největší, to už je prostě konec, jo. A tady, aby zase mi nebylo aby mi nebylo špatně rozuměno, když se chce soudružka, studentka něčeho humanitního nechat ošukat velkým gangstrem, ať to udělá. Jo? Proč ne? Jo? Jako, pokud to udělá v pátek večer, nebo klidně i ve čtvrtek večer, ale nebude s tím otravovat, nebude běhat s transparentem po ulici, tak je mi potom, nám všem je potom úplné houby. A dokonce o tom může psát blog, dokonce o tom může si dát fotky na nějakou soukromou stránku. Tohle všechno může být a všechno jako nikdo nikomu nebude bránit. Jo? Ale dělat z toho politický program, stavět na tom budoucnost své země, to je prostě nejvíc. To je něco tak úchylného, co jsme tady naposledy snad viděli někdy v dobách pozdního Říma, možná husitských adamitů. To je prostě konec. No, ano, a, ne proto, že se chce nechat ošukat velkým gangstrem, pro boha. To tady bylo vždycky. Jo? Stejně jako tady bylo, já nevím, no prostě cokoliv, co si teď kdokoliv z nás vzpomene, tady vždycky bylo a vždycky se tady dělo. Ale mělo to jakousi decenci, jakýsi základní řád, dekorum, řekněme. A vždycky to bylo bráno jako soukromé věci, že jo. Někdy to bylo zakazováno, někdy to bylo povolováno, abych tak řekl, někdy to bylo tolerováno, ale nikdy to nebylo, abych tak řekl, vnucováno široké veřejnosti. Já mám takový dojem, to je mi další otázka k tomuto tématu, pane docente. Nemá tohle všechno, tohleto šílenství, já jsem ty fotky viděl taky, co jste o tom mluvil, nemá to vést ve své podstatě k jedné věci, a to, aby se ty bílí, oni už se někde na tom venkově naštvali, ty farmáři, kteří tam oni mají ty farmy. Oni se naštvali všude, jo? Ta ano. Amerika je ozbrojená po zuby, ale pozor, obě strany. Ano, obě strany, já jsem viděl, a to je právě to, čeho mám strach, že tam vznikne občanská válka. Tak to byla ta otázka, zde si nemyslíte, že to je nakročení k občanské rasové válce? Já jsem o tom naprosto přesvědčen, ale popravdě nemám z toho strach, jo? Oni překročili všechny mantinely představitelné, jo? Ano. Jestliže prostě dneska veřejné osoby říkají, že bílí nemají právo na svůj majetek, nebo naopak, jo, to už je jedno. Tam byly překročeny všechny mantinely nějakého soužití a proto jsem právě, jak jste mluvil o těch mocných vzadu, jo, těch demokratických politicích a Soroších a tak jsem zmínil, že se jim to už vymklo z ruky. Oni možná si to ještě nepřipouštějí, ale tohle už není sranda. Jo? Už se to vymklo z ruky. Já nechci teď prorokovat, aby mi pak neřekli, že jsem zase prorokoval a nic se nestalo, ale pokud tam ta občanská válka vypukne, abych tak řekl, so be it a držme palce těm našim. Jo? Prostě to už, jako proč bychom si měli dělat hlavu z toho, že ve Spojených státech amerických je občanská válka? Já si z toho hlavu nedělám, ale pokud by teda vypukla, tak bych si přál, aby ta strana, která ji vyprovokovala, a to je ta bílá kavárna a korporace a podobně, tak aby byla hodně bita, samozřejmě. Jo? A taky si všimněme všichni, Spojené státy pro boha nejsou jenom bílé studentky a černí gangstři. Jo? Všimněme si, že se vůbec nemluví o velké, poměrně soudržné, ekonomicky významné a konzervativní komunitě Latinoameričanů. Těch je tam prostě hodně. Oni jsou sice takový jako trošku divocí, jo, ale jsou to křesťané, mají poměrně pevné rodiny. Taky se vůbec nemluví o velké a významné komunitě orientálců, to znamená Číňanů, Japonců, těchto lidí. Přesně, Asiatů, ani slovo. Samozřejmě. A taky se vůbec nemluví o malé, leč nebezpečné komunitě Mahometánů. Že jo? Teď myslím těch opravdových, ne takových těch černoušů, co si na ně hrajou. A
No a už vůbec se nemluví, i když občas jsou samozřejmě vidět naštěstí, o té většině černů. A většině proto, že ono to opravdu v Americe není tak, že když vidíte černocha na ulici, tak se strachem jdete na druhou stranu, jo? Cesty. To je v pár, to bylo, bejvávalo v pár čtvrtích těch největších měst. Chicago, Detroit a podobně. Všude jinde, jak si černý soused fungoval úplně stejně jako bílý soused a lidi se zdravili, každý měl v té společnosti své místo, že jo? A ti lidi jsou dneska v podstatě nejvíc nešťastní, jo? Nebo zděšení, nebo šokování, nebo jak to říct, protože ty bílé tlamy, ne černoši, ale prostě ti bílí ideologové je ženou do nějakého stáda, do stáda výtržníků, do stáda prostě marxistických pošuků a to samozřejmě žádný černý, já nevím, automechanik, muzikant, barman, lékař nepotřebuje být hnán do stáda jaksi těchto těch pošuků. Jo? Takže ta občanská válka tam nejspíš bude a nejspíš bude škaredá a vidíte, říkal jsem, že nebudu předvídat, už předvídám. Uvidíme. No jo, jenomže pane docente, ono je nejhorší, že se to přelívá přes ten Atlantik sem do Evropy. Mě to že jo, vůbec nepřekvapuje. Spíše je vtipné, doslova vtipné, jak se to ti leftardi snaží přelít i do té východní Evropy. Že jo? Ano. Jsme měli Black Lives Matter demonstrace. Ano, na vás, na Staromáku. Nepamatujete si, jak se jmenovala ta naprosto dementní profesorka z Filozofické fakulty pražské, která vymyslela ve své inteligentní hlavě, že jsme se účastnili na otroctví? Já si to jméno nepamatuju. Já si taky ale nepamatuju jméno, vím potom, ale já si ty jména musím psát, jinak si jména nepamatuju. Pamatuju no, si kde co, ale jména ne. Mě víc baví ty jména těch motivů. Ano. Ale taky tak. Ale ona ta osoba, že jo, prostě to byly tady a jsou tady snahy i na nás svrhnout tu bílou vinu, že ano, jo, za to, ano. Za to všechno. Žádná bílá vina není, prosím vás pěkně. Není, jo. Ale je velice zábavné, jak se o tohle snaží. Já jsem třeba viděl, to bylo děsivé, a to možná se nám hodí před přestávkou, záběry z Polska. Demonstraci polských zase subinek, protože proč to nenazvat jak pravým jménem, že teda ty černé životy jako a tak dál. 200-300 odhadem slečinek v černých šatech, nebo aspoň černých tričkách, prošlo prostě Varšavou s těmi transparenty, už to nějakých pár týdnů. A Black Lives Matter a podobně. Nebyl tam jediný kluk, nebo možná dva tam byli mezi nima. Což jasně ukazuje, jaká je tady snaha a jaká je tady snaha rozdělit i tu východoevropskou společnost, což jsme bohužel viděli a vidíme na výsledcích polských voleb. Tady je třeba jaksi vyjádřit blahopřání staronovému polskému prezidentovi Dudovi, jako zástupci, řekněme, toho národního křídla. Konzervativě. A současně určité znepokojení z toho, že ten výsledek byl tak těsný. Ano, právě tak těsný. 50 na 50. A tady bych tady bych posluchače ještě upozornil, že on ten Duda je opravdu, řekněme, velmi umírněný euroskeptik. A současně až příliš amerikofil na můj vkus a až příliš rusofob na můj vkus. Ano. Prostě malinko to přehání, ale já bych ho tak přirovnal na naší politické scéně. Ono samozřejmě každé přirovnání kulhá na všechny strany, jo? Ale k nějakým těm rozumnějším odesákům možná. Jo? Typu Zahradil nebo tak. Opravdu to není žádný Zeman nebo žádný Orbán. Ale jsme rádi, že tam je, pro boha, jo? Ale prostě nějaký ten Joch Zahradil tady do téhle té kolonky bych ho možná někam posunul. Teď samozřejmě možná to říkám blbě, nečetl jsem od něho všechno a neslyšel všechno, co řekl. Ale všimněte si, že on hned po zvolení začal s velmi smířlivými jaksi zprávami nebo poselstvími k té druhé straně, které byly odmítnuty, že jo? A začala okamžitě panika, jakoby prostě v tom Polsku začali zítra stavět koncentráky pro teplouše, jo? Nebo už je včera postavili. Přitom ten Duda tam dělal prezidenta 5 let. Ne, no. To je, všimněte si, jo? Najednou Evropská unie, leftardi, všichni ti PHOV a všechny ty
soudružky z těch feministických spolků, na Strana zelených a podobně, jakasi Anna Gimplová tam je pobavila, jo? Že teď začne v Polsku peklo pro ty LGBT a ateisty a podobně. Ale vždyť on už tam byl prezidentem 5 let a já nevím, kolik splinoval Teplousu v Polsku ten Duda za těch 5 let. Ani jednoho, že jo? A takže on pravděpodobně nikomu dalšímu ani hlavičku neutrhne. Nic nového se nestane. Ale tady ta vlna jede prostě. Takže znovu, kdo tady šíří nenávist? To prosím nás pěkně, není nikdo z pronárodní konzervativní ne, ne, pravice. Ne, přesně tak. Je to přesně totéž, co se tady stalo hned po první volbě Miloše Zemana prezidentem. Jistě, tak to byla velká komedie, že jo. A trvá to do dneska. No ano, ale tam si přiznejme, že Miloš Zeman byl mnohem vyhraněnější než ten Duda. Jo, ano. Já jsem tomu rád samozřejmě. Ale Miloš Zeman opravdu v tom předvolebním období třeba několikrát tvrdě vystoupil proti islámské expanzi v Evropě. Ano. Několikrát vystoupil velmi silně pro izraelsky, velmi značně euroskepticky, řekněme. Jo? A to samo, i když to až později, ale prostě proti islámsky a pro izraelsky vystupoval velmi rezolutně, možná nejvíc ze všech státníků jeho doby. A takže je jasné, že ten celý ten levicový subinec prostě z něho byl, tak říkají, na palici. Jo? Ale uvědomme si, oni jsou pošahaní, takže prostě byli na palici, ale to prostě není případ toho pana Dudy. Jo? On je opravdu hodný gentleman a tatínek a za jeho vlády se v Polsku nikomu z těch levičáků nebyl jim skřížen vlásek, takhle bych řekl. Jenomže oni využívají, pane docente, všech možných způsobů, jak to znedůvěryhodnit. Jistě. A tak vytahují ty nesmysly. A vracíme se k té Jourové a těm jejím pokusům. Prostě rukavice spadly. Ano. A rukavice spadly, ale máme tady celkem jasně vyhraněnou skupinu, která chce, aby se s nima zacházelo škaredě. A abych tak řekl, my už si fakt můžeme jenom umýt ruce. No. Lidi jako Zeman, Duda, vy, já, už si můžeme jenom umýt ruce, protože to, kdo se je vítr, ten sklízí bouři a ta bouře bude mnohem, abych tak řekl, bolavější pro ty, kdo ten vítr naselí, než si dnes vůbec dovedou představit. A toho se bojí v Polsku. Pane docente, bylo to v podstatě, jste řekl, před přestávkou, máme tady přestávku. My si dáme teď 4 hodinky odpočinku, pustíme nějakou muziku tady. Vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky, to už děláte, ale i potom běžte na 9 volat panu docentovi Konvičkovi dotazy. Na známé to telefonní číslo do studia Beta 731 720 756, které vám bude k dispozici hned ve 8:45. Pane docente. OK, jdeme na čaj. Jdeme na čaj. Je po přestávce a já se omlouvám, že jsem nechal dohrát tuhle nádhernou skladbu a píseň Karla Gotta, protože my se tady bavíme v podstatě o tom, co on zpíval. My chceme jen normálně, klidně, lidsky žít. Pane docente, slyšíme se? Slyšíme se, děkuji, že jste to nechal dohrát. Já jsem si to myslel. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak podíváme se na otázky, protože už tady přišly nějaké dotazy SMS-kami. Tak abychom to stihli všechno. První otázka z SMS-ka. Zdravím, pane Kapal, dnes jsem poslouchal reportáž pana Tuny na TV Seznam o československé komunitě pedofilů a stále jsem v šoku. Dokonce s nimi spolupracuje doktorka z Národního ústavu duševního zdraví, která je placena z našich daní. Policii tohle nezajímá. Tak sakra, kde to už jsme? Co na to říká pan docent Konvička? Píše Radek Zimčí z Valmezu. Zdravím, Radka. No, tak nějak před 14 dny bych vás tak se pokusil jak odbít s tím dotazem, ale asi před 14 dny jsem se nechtěně tou věci začal zajímat, protože mě na ně upozornil jeden neznámý komunikátor, abych tak řekl, nebo osobně neznámý kamarád z Twitteru.
A tak jsem se, takhle, já jsem o pedofilii občas mluvil v souvislosti s islámem, že jo, to si možná ještě někteří posluchači pamatují. Tam je, věc je jasná, že jo, zakladatel byl pravděpodobně pedofil, nebo se tak aspoň prezentoval, nebo jeho následníci ho tak prezentovali, a tím si mahometánství nebo aláhovství získalo, řekněme, věčnou komunitu podporovatelů, jo, protože je to, nakolik je mi známo, jediná velká ideologie dějin, navíc ještě jaksi nábožensky sankcionovaná, která pedofilii podporuje. Jo? Nebo pedofilii, buďme, já se k tomu hned vrátím, ale která, řeknu to jinak, která pedofilům něco nabízí, která jim prostě nabízí, že můžou naprosto legálně prcat 9leté holčičky, případně chlapečky, nezávisle na věku, pokud se k ním nějakým způsobem dostanou, jakým, to už je druhá věc a není to tam pokládáno prostě za hnus. Zatímco snad ve všech kulturách, které kdy existovaly, by takového týpka napíchli na kůl, rozčtvrtili, uvařili nebo nějak jinak prostě zlikvidovali. Ale teď ten dotaz byl na úplně jinou dobu a úplně jinou situaci. Tady je třeba si uvědomit, teď vás možná trošku zklamu nebo rozčaruju, že pedofilové prostě, ta orientace, nebo ta jako přitažlivost směrem, nebo touha, nebo jak to nazvat, choutky na nezletilé nebo sexuálně nedospělé jedince, prostě existují. A v populaci je, a nejspíš vždy byla samozřejmě, a nejspíš to je, když se na to podíváme biologicky, jenom z takového jako vývojového hlediska, jenom následek, řekněme, chybné koordinace těch kognitivních funkcí. Abych to vysvětlil pro samce lidského, podívejme se jako na to, že jsme zvířátka, je prostě vhodné být přitahován, myslím evolučně vhodné, být přitahován k mladým partnerkám. Prostě kdo je přitahován ke starým bábám jako francouzský prezident, tak nezanechá potomky, že jo. Když jste přitahován ke znakům mládí, plné rty, hebká pleť a tyhle ty věci, tak pravděpodobně s tou partnerkou potomky jaksi vytvoříte. Jo? A nejen to, ale dokonce ona bude žít dost dlouho na to, aby je dokázala vychovat, odkojit, vychovat a obstarat. Jo? Takže být přitahován k mládí prostě je evolučně výhodné. A teď si představte, že ta evoluce nás sestrojila jako takové stroječky a hold, někdo má to časování prdlé, jo, má tam nějakou chybičku a přitahuje ho mládí až přílišné. Jo, prostě ty mladistvé znaky ho přitahujou a ty dospělé už ne. Chyba v systému. Jo. Ono se vlastně neví, kolika lidem se to stalo, ale ty odhady nejsou zase úplně nízké. Jo. To může být poměrně dost lidí. Už to, že se to neví, jak si svědčí o tom, jak je to obrovské tabu. My víme, kolik je přibližně homosexuálů, 4%, že jo, až 6%. My víme, kolik je přibližně sadomasochistů, 20%, jo, což je docela hodně, že jo. Ale prostě netušíme, kolik je tady těchhle z těch. To prostě se vymyká nějakým možnostem výzkumu, na to mám v dotazníku a podobně, nikdo soudný neodpoví. A já si dovedu představit, vy asi taky, výzkumné metody, jak by to šlo zjistit, že jo, v podstatě na falometru, ale to zase není, to vám žádná etická komise nedovolí, jak si nevinné lidi, které, jo, představte si, milí posluchači, že by vás někdo chytil na ulici a prostě posadil na falometr, to prostě nejde, jo, zkoumat, nebo je to velmi těžké. Takže ti lidi tady jsou a vždycky tady mezi námi byli, jo, a je třeba si uvědomit, že za to nemohou a drtivá většina z nich, my teda nevíme, jak velká většina, protože neznáme ten základ, ale drtivá většina z nich je naprosto v pohodě, byla vždy naprosto v pohodě a nějakým způsobem se s tím srovnává. Prosím vás pěkně, já pár, teda konkrétně není jich mnoho, ale měl jsem tu čest s pár regulárními pedofily mluvit, nebo spíš hebefily, jo? Oni nebyli na ty 5letý, ale na ty řekněme 12letý. A to paradoxně v souvislosti s protiislámskou aktivitou. A to proto, že tihle lidi, chápejte, ono to není lehké pro člověka, dospíváte, jo? Jste v 6. třídě,
Všem spolužákům se líbí ty osmačky, protože mají ty kozy, že jo, a tak. A vám se líbí ty páťačky, čtvrťačky, jo. Fajn, dobrý, to s tím se dá žít ještě chvíli. Ale pak už jste v osmé třídě a furt se vám líbí ty čtvrťačky. Začnete si říkat, nejsem já prostě vadnej, jo. A je vám 20, no to, na to přijdete dřív, jo. V 16, v 17, podle svědectví teda kamaráda, už to víte. A teď se začnete nenávidět a říkat si, do prčic, co já s tím teď budu dělat, jak já teď budu dále žít, co když něco provedu, jo. Všechny tyhle situace se takovému člověku mladému honí hlavou a ten člověk někdy během té kritické doby, řekněme, objevil islám. Pozor, nikdy nekonvertoval, nikdy se s ním nekamarádil, ale prostě si o tom četl a podobně. A začalo ho to, nechci říct ani přitahovat, ale prostě si říkal doprčic, jo. A potřeboval nějakou, řekněme, morální vzpruhu, aby to odmítl. On musel se s tím porvat a musel si uvědomit, jak je ten islám nechutně zlý. A zlý je v tom, že tenhle ten člověk opravdu nenáviděl tu svoji pedofilii a rozhodně to nebyl člověk, který by chtěl prostě někde běhat a rozumíme si, jo? A tenhle ten člověk se s tím prostě porval tak, že a není jediný, jo? Že si řekl ne, prostě tohle mít nikdy nebudu. A je to prosím vás pěkně, takhle ten člověk nebyl neschopen mít děti a tak. Prostě máte tam takovou tu, jo, máte ženu brunetu, otáčíte se po blondýnkách, jezdíte oktávkou, chtěl byste Ferrari, jo. Tak na téhle úrovni to měl ten člověk, jo. Takže ne nějaká tragická situace, ale uvědomil si, jakým způsobem vlastně ta islámská nauka s tady těma, řekněme, choutkama hraje, jo. A protože on mi mockrát říkal, my se poznáme. A to jste určitě slyšeli i u teploušik, že se poznají, a o sadomasochistek, že se poznají. Samozřejmě ne na 100%, ale člověk tak odhadne, jo. Zejména když má někdo menšinovou orientaci, tak se mu, a zároveň by chtěl mít normální partnerky a tak, partnery, prostě s někým být, tak to člověka tak jak naučí, jo, číst ty lidi. A on mi mnohokrát říkal, že je pozná. A poznával je v takových těch jako opravdu profláklých islámofilech typu jistých nejmenovaných katolických kněží a podobně. A byl ještě o to zhnusenější z těchto lidí. Tak. A teď uděláme veliký skok a všichni víme, že tady byly aféry typu Pizzagate, Epstein, jo, ano, ano. Všechny různé věci. A že toho je, když se začnete nad tím trošku zamýšlet, veřejné prostředí tak nějak plné, jo? A veřejný prostor tak nějak plný. Mluví se o tom hrozně moc. A ono to opravdu smrdí tím, že řekněme, ve významných elitách západního světa je tahle úchylka rozšířenější, než by bylo normální. Jo? Takhle to. Já to řeknu asi takhle. Pravděpodobně jste někoho tak, s někým takovým chodili do školy, chodíte do práce a podobně. Jo? Prostě jsou mezi námi a nějakým způsobem s tím žijí, dávají si majzla, většina z nich. Jo? Protože kdyby si nedávali majzla, tak bychom tady prostě měli aféry každý druhý den. Jo? Ale, a ono si fakt jde dávat majzla, tak jako prostě chcete, zase cituji, jo? Chcete Ferrari, ale to neznamená, že ho ukradnete. Jo? Prostě hold, tak to chodí v životě. Nemůžete mít všechno a některé věci mít nejdou. Jo? Zkrátka, každý druhý z nás by chtěl letět na měsíc, nebo já nevím co, ale prostě zjistil někdy během dospívání, že to tak jednoduché není. Ale v těchto těch velmi bohatých a velmi vlivných vrstvách západní společnosti, Hollywood a tohle, je to podezřele časté. A slyšíme o tom neustále. A ono to opravdu vypadá, obávám se toho, že tihle cti, spíš naopak, jo? Ne, že by pedofilové se rozhodli, že, já nevím, budou ovládat Ameriku, ale že když určité síly, služby, vlivní tohoto světa, kruhy, to o někom ví, a to asi není takový problém zjistit, když máte špionážní aparát a podobně, tak tomu člověku, tak říkajíc, zametou cestičku. Aby to šlo rychleji nahoru. Jo? Drží ho pod krkem. Takový člověk je dokonale vydíratelný a mají ho dokonale v hrsti.
Protože to je mnohem strašlivější tabu, než řekněme, pozor, provozovat tuhle věc je mnohem strašlivější tabu. Samozřejmě, že ne, jak si mít choutky, to se prostě stává, jo? A to, jak říkám, pravděpodobně někoho takového znáte, je to váš soused, nebo lékař, nebo instalatér, jo? Ale prostě představa, že představte si tu manipulaci, jo? O někom to víte, dáte mu tu možnost. On se jaksi z nepraktikujícího stane praktikujícím, neboli z tajného čuňáka se stane extrémním zločincem. Jo? A v tu chvíli ten člověk váš, bude vám zobat z ruky, udělá pro vás cokoliv, včetně toho, že se ve vězení pověsí místo, aby zpíval, řekněme. Jo? A já mám vážné obavy, že v téhle fázi západní společnost je. Důvody nebo indicie, to si prostě asi fakt hledejte sami, já nejsem expert, ale začněte od hledacích slov jako Pizzagate a podobně, teda a podobně. Já myslím, že u internetu si to každý najde a udělá si svůj názor. A možná to i souvisí takovým zvláštním způsobem s tím, a tragicky to souvisí, s takovým tím uvolněním mravu, protože vemte si, taková ten totální průšvih a vydíratelnost a mají vás v hrsti, k tomu před 50 lety stačila milenka, že jo? Před 20 lety k tomu možná stačilo, že jste homosexuál, nebo že jste někde něco vytuneloval. A dneska už všechno je možné, všechno je povoleno a tohle je to poslední tabu, jo? A tím pádem musí být a nemůže nebýt využíváno k vydírání lidí a k těmhle s těm věcem. A úplně se vrátím k tomu dotazu původnímu. To, že se nějakým způsobem scházejí nebo komunikují ti lidé, kteří mají tento problém a nebo kteří se takhle narodili a kteří s tím nemohou a nehodlají nic dělat, proti tomu nelze být. Jo? To je prostě stejná situace, jako když jste barvoslepí, nebo rozumíte, to není zločin, to se člověku stane a je to neštěstí, je to velké postižení, protože pravděpodobně nikdy nebudete úplně šťasten, jo? Takhle bych to řekl. Takže nemůžeme jim bránit nějakým způsobem existovat, vědět o sobě, komunikovat. Ale jakmile by se to z roviny, řekněme, nějakých fantazií a povídání si a tak přeneslo do roviny jaksi akce, naplnění, tak je třeba zasáhnout a to tvrdě. A to ne proto, že bychom proti těm lidem něco měli, jak říkám, to je jako být barvoslepý nebo nemít nohu, no? Ale proto, že jaksi že ukojení těchto choutek z definice vyžaduje ublížení nějakému člověku, který je příliš mladý na to, aby věděl a to bývají ublížení jaksi na celý život, jo? To jsou tragické věci. Takže znovu, to, že se ti lidi nějakým způsobem združujou, hold jo, ale jakmile začnou říkat, že to je normální a že to je správné a podobně, tak jim dát popisku. Je to tak. Je to opravdu s nimi, jako oni se mají to blbý zkrátka, no chudáci. Jo, mají to blbý, berme to tak. Protože to je to samé, jako, to je to vrozený jako homosexualita, jenomže tady horší je to, že oni se teď začínají ozývat a už jsem taky zaslech taková přání, že by to nemělo být trestný, pokud ty děti s tím souhlasejí. No ne, to je naprosto zhovadilost. A to je zrůdnost. No, ale znovu, uvědomme si, že ti aktivisti, kteří se takhle ozývají, se mají k normálnímu pedofilovi asi tak, stejně jako Cemper k normálnímu homosexuálovi. Jo? Prostě zase za ně začínají mluvit vychcaní neomarxističtí ksindlové. Jo? A tady je možná dobře, že existuje nějaká poloorganizovaná nebo propojená komunita, která by se měla ozvat. Jo? A protože že jo, velký problém jaksi homosexuálů je, teď myslím normálních homosexuálů dospělých, jo? A lesbiček, že žádnou takovou komunitu, organizaci, politickou stranu a tak nemají. Proč by měli? Jo? Oni nepotřebujou. Oni jsou úplně stejní jako my. A jsou mezi nimi pravičáci, levičáci, hezcí lidi, škaredí lidi, bohatí lidi, chudí lidi. Jo? Prostě být homo už je jako být černovlasej. Jo? A protože nedělají nic nelegálního a tak dál.
Ale tím pádem nemají žádnou jakoby zastupující, zastřešující něco. A tím pádem, kde jaký neomarxistický zmetek, teď jsem si vzpomněl toho Cempra, Ferinu, ale prostě můžeme jmenovat, že jo, Moravec, může začít říkat, já mluvím za ty homosexuály, jo. A není tady prostě žádná parta homosexuálů opravdových, kteří by mu prostě řekli, ale za mě nemluvíš, jo. Takže možná, nechci předvídat, je nakonec dobře, že ti pedouši nějaký takový spolek mají, který bude schopen tyhle ty hyeny, kteří se na tom přiživují, prostě včas uzemnit. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Konvičko. Sledujete nebo četl jste Blanický manifest? Pokud byste s textem souhlasil, byl byste ochoten podepsat a přenést se přesto, co o vás tehdy nedozráli a Kotrmelcový Daniel Landa před 5 lety prohlásil? Osobně s textem nemám vůbec problém, mimo jednoho slovíčka s přáním, že ten chlap konečně dostal od života dost správných facek, dozrál a něco z toho pozitivního i vzejde. Jako teď mi to tady... PS, Otakárek Ovocný na vrcholu Hradiště Stradonice. Zdraví Petr z Dětkasu. Jasně, díky za záznam Otakárka. Já jsem ten manifest nečetl a přiznávám se, že je tam taková ta hořkost, na kterou tady Petr zmínil. Nicméně trošku mě vadí, že to bylo v souvislosti s těmi rouškami a podobně, ale říkám, nečetl, přečtu si to. To je asi vše, co k tomu řeknu. Tak já se k tomu taky, jestli můžu, tak se k tomu vyjádřím. Já si neumím představit, že by se člověk z gruntu změnil. Ale ne, tak to nikdo se z gruntu nezměníme, pane redaktore, a všichni si neseme naše, jaksi, naši zátěž z minulosti v sobě, ale zase na druhé straně přes některé věci je vhodné se přenést. Já mám na mysli něco jiného a to je ten projekt Žito, který Landa dělal a tak já jsem vůči panu Danielu Landovi osobně, soukromně, já jsem dost v podstatě odtažitý. Já ho fakt nesleduju, jo, ale co by mohlo, je to takové osobní, když jsem s dcerkou tak 2 roky zpátky, to byla ještě fakt malička, jo, tak při jedné z našich cest po Šumavě jsme u Soumarského mostu narazili na řopík, který tam provozují vybavený. Kdo jste nebyli, doporučuji na nedělní výlet, zbraněmi, výbavou, jo, prostě řopík tak, jak vypadal v roce 39, když byl připraven k boji. A ona samozřejmě, chuděrka, jako vůbec nevěděla, oč jde a tak, tak jsem jí musel, trošku se toho bála, ono to je takové stísněné, ale ukázat, že měli tam ten periskop, mířil přímo na vlajku českou, bylo to hezký vlastně. A po cestě zpátky jsem mi v autě naučil tu podle mě naprosto skvělou písničku Nesmíš z očí spustit silnici, kterou pak učila děti ve školce. Takže si myslím, že ať je Dan, jaký je, tak pár dobrých věcí udělal. Ale to já mu neberu. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Zdravím vás i vašeho hosta, pana docenta Konvičku, Václav z Plzně. A já mám, tak souhlasím s panem Konvičkou asi v tom, že Trump není sice můj šálek čaje, ale oproti jiným politikům a komediantům, tak se nesoudí, že s nimi býval kam. Jinak si myslím, že pokud se v USA, na kterých mi teda absolutně záleží, doopravdy nevzpamatují, tak to vypadá na další občanskou válku, ale na daleko větší, protože se k tomu přidají i všichni ti, které USA terorizuje a vykořisťuje všechny ty státy. To je můj názor a jaký na to máte názor vy? Díky a shledanou. Neskvěle. Budu poslouchat. No, v zásadě se ptáte, jestli by konflikt v USA mohl přerůst do mezinárodního konfliktu. To si fakt nikdo nepřejem. Jo? Já mám k USA samozřejmě mnohem lepší vztah než asi vy, ale to souvisí s tím, že Spojené státy nejsou jenom země jaksi magorských demonstrantů a kořistnické zahraniční politiky, ale taky třeba skvělých vědců, velmi kvalitní ochrany přírody, kultury a spousty, stovek milionů prostě fajn lidí. Jo?
těch civilistů, abych tak řekl. A takže představa, že by do americké vnitřní války se pustili další země, to je představa samozřejmě otřesná, ale zhodnu se s váma, že svět je mnohem nebezpečnějším místem, než byl před 5 nebo 10 lety. Ano. Těch ohnisek konfliktu je mnohem více, než to není to jenom Amerika, že jo? Je to Blízký východ, je to všude možně. A je zhodnu se s váma v tom, že by to fakt nebyla sranda. Nebyla sranda, i když já se domnívám, že do té občanské války ve Spojených státech by ty ostatní státy nezasahovaly. Ale ono by to mohlo přelíst v mezinárodní konflikt. A tam by to hrozilo nebezpečí je daleko větší. Ano, je to tak. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Parádní pořad. Dnes jste obzvlášť vyživní. Pane Konvičko, když jste hovořil o soudružce Gourové, celou dobu jsem si pro sebe říkal, jaká je to za srpíja. A pak jste to řekl, jste můj hrdina, děkuju. A jsou tam, je tam 5 smajlíků. Borci, víte, co ve skutečnosti znamená zkrátka BLM? Znamená to Black Lazy Monkeys, černé líné opice. Chtěl jsem se na odlehčenou zeptat, co vaše odborná práce, skáčete po skalkách jako kamzík? Jestli jo, tak ať se vám daří. Moc vám za vše děkuji. S pozdravem Ondřej z Mikulova. PS, víte, co já si myslím o BLM? Nic. Je úterý. Odborná práce. Prosím vás pěkně, tak jak se děje hrozně moc, je to strašně rychlé všechno, jako se děje hrozně moc zajímavých věcí, řekněme v politice a nebezpečných věcí, tak se děje letos hrozně moc zajímavých a možná nebezpečných věcí v přírodě. My jsme tady o těch věcech už párkrát mluvili. Klima, zemědělství, že jo, lesnictví ano, a podobně. Nechci fakt jít do detailu, ale mám takový tento rok fakt pocit, že by bylo třeba, aby to léto bylo tak 4x delší. A oni se dějou, to je taková z kuchyně akademické, že? Tím, že se odložili různě ty zkoušková období a přijímací zkoušky a termíny pod odevzdávání všeho možného a podobně, tak je to všechno zamícháno v takové podivné bramboračce, kterou asi znáte z různých úřadů a z různých obchodních a pracovních záležitostí všichni. Takže v tom teď tak nějak všichni plavem a ne, myslím nejenom akademici a odborníci, ale prostě Evropa v tom plave, abych tak řekl, nebo všichni v tom nějak plavem. A přiznám se lidsky, že je hodně těžké zůstat na věci soustředěn a jak si věnovat se těm prioritám, takže odborná práce samozřejmě trošku trpí. Ale ne politikou, ale prostě tím, že je to letos všechno takové zamíchané a šílené a bylo by třeba se rozstrojit a věnovat se pořádně více věcem, než je v lidských silách. Takže tak. Asi tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Lubor Pešek z Haremova. Zdravíme. Já se moc omlouvám, že vám volám, protože bohužel asi nejsem ten správný člověk, který by vám měl volat. Já se fakt za to omlouvám. Já jsem bílý, heterosexuální pracující, takže zkuste to se mnou vydržet. Ale chtěl bych se jenom zeptat, zdá se to jenom mě, anebo poslední dobou, kromě SPD, všichni, kdo se teďka říkají, že se zajímají o politiku a kdo je politický a vůbec, a i ti politikové a všichni, co mluví, tak dopravdy já furt v jednom kuse slyším rasismus, LGBT, ekomani, prostě tady tyto utlačované menšiny a tak dál. Prostě, já nevím, ještě hrozby teroristů, názory, cenzura a tak dál. Ale pro boha však tady to nemá být politika, nebo už jsem fakt divný. Takže chtěl bych znát jenom váš názor na tady tohle. A ještě bych měl jeden dotaz, nebudu už dlouho zdržovat. Slyšel jsem teďka tu zprávu, jestli jste zaregistrovali ty dva Američané, proti kterým zvířat, ty Black Lives Matter, nebo jak se jmenuje to pakáž, jak tam šířili tu svoji civilizaci, jak jich ohrožovali na vlastním majetku, tak se báli, protože si hlídali svůj majetek ze zbraní v ruce. Ano. Tak teďka jsem slyšel zprávu, že jim těm dvěma pomohla policie, pomohla jim tím stylem, že jim zabavili ty zbraně. Tak jestli o tom víte a hlavně jaký máte na to názor, tak děkuju, budu poslouchat rádio. Naschledanou. Díky, naschle. Víme, těch dotazů tam bylo více, já zkusím odpovědět stručně. Ano, už jsme fakt divní, především.
To se bohužel v dekadentní fázi vývoje civilizací stává a tam jsme. Já si nemyslím, že by tam úplně byla jaksi zanořená střední Evropa, ale ta západní civilizace je prostě v dekadentní fázi jednoznačně a mluvíme o tom vlastně celý pořad, se k tomu vracíme, jo. Najednou se do čela dění dostávají blázni, uchylové, děje se jaksi uchylná politika, což ta BLM není nic jiného, to už jsme si tady asi taky řekli. A vy jste končil tím dotazem na ty dva lidi z toho videa, že jo? Především takových případů je nejspíš v Americe spousta v těchto dnech, jenom nevždy je někdo k dispozici poblíž tím videem, ale na tomhletom příběhu bylo obzvláště zajímavé, že ti dva lidé byli právníci a příznivci a dlouholetí voliči a možná členové či kýho čerta demokratické strany. Jo? A oni pak se objevily fotky té nemovitosti větší, to prostě veliký mansion, takový ten prostě barák, obrovská vila, jo? Krásně vybavená a podobně. A je, proč ne? Jo? Prostě jestli je někdo dobrý právník a má štěstí, tak proč by nevydal obrovské vile? Ale bizarní je a důležité, že vlastně ty kravály už se začínají dotýkat i těch, kdo je vyvolali, protože demokratická strana je mezi spoluviníky celkem jednoznačně. A současně je o to bizarnější, že ten systém, protože nejspíš to byla demokratická policie, zase šlápne i po svých. Jo? Ale to si prosím vás zase všimněte, že to je, takže jinými slovy, netvrdím, že to byli viníci, jo, ale rozhodně patřili k tomu křídlu, který to vyvolal. Pak je to postihlo o ohrožení majetku. Oni se zcela správně dali najevo vůli bránit. A ten systém, to znamená nejspíš jejich vlastní lidi, jim ty zbraně ještě vzal. Revoluce hold požírá své děti a je to krásně vidět na mnoha a mnoha a mnoha příkladech. To jsme taky v prvním hodině nezmínili. Ten dopis těch 150 intelektuálů, že ano, Rowlingová, Noam Chomsky, Salman Rushdie, kteří volají, aby se to zastavilo, že to je trošku moc, ale to prosím vás pěkně byli ti liberální intelektuálové. No? Ano. Někteří více byli. Naši, že jo, Rushdie, někteří méně naši, já nevím, ten Chomsky, jo, ale byli to v podstatě levicově liberální intelektuálové, kteří před 10 lety by byli za ty největší radikály. Dneska říkají, Ježíš Maria, to už je trochu moc, a už to slyšíme, jo? Už jsou to vlastně taky ti náckové a už jsou vlastně taky špatní. Jeden už odvolal nebo jedna, jo, protože se zalekli důsledku. A tenhle vývoj vidíme kolem sebe dnes a denně. A je to příznak toho, že se jaksi situace polarizuje a že se válka blíží. Já bych jenom dodal, že jsem se dočetl, že ten velký barák bylo sídlo demokratické starostky města, a tito dva lidé bránili tomu davu zešílivšímu, aby napadli to sídlo té starostky. Navíc, takže navíc. To nebyli obyvatelé, ale nějací zaměstnanci. Nějací zaměstnanci, jo. Ano, ano, ano. Takže, to je ale jedno, v zásadě. Je to jedno, ale jinak platí to, co jste říkal samozřejmě. Už se to dotýká těch, kdo to vyvolali. A to zase z dějin různých revolucí známe velice dobře. Vys francouzská revoluce. Ano. Tak teď jdeme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Standa Pil z České Budějovice. Zdravím pana docenta a mám takovou jenom rychlou. Hlavní proud mainstream si pozval nějakého imunologa a doktora, aby vysvětlil, co ten koronavirus a jaký opatření a tak dále. Ten jen tam půlhodinový reportáži řekl, neblbněte lidi, na ten stres umře víc lidí, který mají z toho strach a hrůzu. Po 14 dnech to mělo zmizet z hlavního proudu, z vysílání a už se to měli ty čísla objevovat. A já teď tady čtu na Facebooku toho přitroublýho Maďara, co si to zprivatizoval a ten už tady vyhrožuje, že určitě na to budeme zase nosit povinně a tak dále a tak dále. Oni chcou zastavit v říjnu zase úplně všechno anebo chcou nás dostat úplně na kolena. Takže vás zdravím, pánové, a pěkný pořád a mějte se hezky. Naschle. Naschle. No dneska jsme o těch věcech nemluvili, takže mě se tam to trošku zlobí, že si s tím dotazem přišel. Tak to,
Nikdy přece nešlo o zastavení úplně všeho, možná ty 2-3 týdny v tom březnu, dubnu, ale uvědomme si, že ta epidemie pořád stoupá, jo? Už třeba není tak smrtná, ale to může souviset s tím, že se rychleji testuje, že o ty lidi lepší péče, možná i ten virus oslabuje, možná máme prostě jenom jako národ štěstí, já nevím, lepší vybavení nemocnického čerta, já nevím, ale třeba Amerika teďkom hlásí přeplněné nemocnice v Arizoně a na Floridě, není divu, takže ono se to, on ten problém tady prostě pořád je a ono se ukázalo v Česku, Polsku, Maďarsku, na Slovensku, na jaře, že to zastavit lze. A nenutně zastavením úplně všeho, ale prostě několik týdnů kázně způsobilo, že jsme to tady téměř neměli. Stačilo možná 2 týdny navíc, ale představa, prosím vás pěkně, že to tady vůbec nebylo a že to je nesmysl, je představa strašně nebezpečná, je, když už nic, tak strašlivě neúctivá k tomu dneska 500 000 obětí ve světě a to číslo bude růst, že jo? A prosím vás pěkně, to, co se tady děje, je to, co vidím jaksi v Evropě střední, šílená je to, že tomu jdeme naproti. Jo? Abych vysvětlil. Nikdo nevolá po zastavení všeho, ale bylo nutné, aby se v Praze pořádala nějaká společná snídaně, nebo co to bylo na Karlově mostě, 0,5 kilometru dlouhý piknikový stůl. To jistě nutné nebylo. Jo? Takové ty různé pikniky proti strachu a otevření Chorvatska, jaksi, to jistě nutné není. A tomu se říká prostě jít průšvihu naproti. Vždyť i tu dovolenou si lze užít jaksi v kruhu, nikdo neříká nežít, jo? Ale opravdu prostě není nutné vlézt do plného baru, tam se s každým druhým objímat, jo? Nemít se, ožrat se tam do 3 hodin v noci jako prase, tím pádem už ani nevědět, kdo na mě mluví a jak jsem od koho blízko a s kým skončím ráno v posteli. A to je, obávám se, to, co tady mnozí dělají a za to fakt můžeme být potrestáni strašlivě. Takže jenom krátký apel. Není to o zavírání všeho, ale lidi, dávejte si prostě majzla, protože jestli se nám to vrátí, tak budeme velice, velice jaksi nešťastní všichni. Já jenom dodám, když tady byla paní doktorka Peková, zase hodlám jí oslovit na další pořad, tak ona tvrdila, lidi, prosím vás, nejezděte nikam ven na dovolenou. Zůstaňte v České republice, přitáhnete to. Já jsem tento týden, pane docente, četl. Doufejme, že nemoc zatím, ale je to prostě nezodpovědnost nebo sparchantilost, je to správné slovo. A my máme to štěstí, že můžeme pozorovat různé země a sledujeme třeba ty Spojené státy, kde se projevují úplně naprosto sparchantilé a už jdou zase nahoru. Jo? Sledujeme Británii, kde už to jde zase nahoru a už zase prostě nasazují roušky a podobně. Mm-hmm. A tam zase byly ty kravály, jo? Black Lives Matter a podobně. Prostě největší imbecilita, kterou můžete udělat hned po zahraniční dovolené, je nějaká veřejná akce velká, demonstrace, piknik. Jo? To je fakt zbytečné. Bez toho se pár měsíců ještě vydržet dá. Jo? Kdo chce prostě demonstrovat a dělat bugr, počkejte do podzimu, pak ho můžeme dělat všichni a pořádně, protože pokud nepočkáte, tak ho nebudeme dělat nikdo ještě příští rok na jaře. A k těm dovoleným taky, jo, hodně se o tom mluví. Je třeba, jak si postupovat uměřeně. Když to řeknu takhle, pokud mám, nemám, jo, ale kdybych měl pronajatou chatu v Rakousku u jezera, kde nikdo nechodí, kam přijedu vlastním autem, nebudu se příliš s nikým stýkat, maximálně si zajdu třeba nakoupit, tak tam klidně jet můžu, jo? Ale pokud mám jet společným vlakem do nějakého rezortu, taky třeba do Rakouska, tak to je to šílenství, jo? To znamená, ona i dovolená v Česku, pokud by obnášela jaksi přeplněné prostory a dopravu velkého množství lidí nějakým dobytčákem, může být taky riskantní, prostě chovejme se s rozumem, jo? Vždyť to nejsou jiná pravidla, než při, já nevím, žloutenkové epidemii nebo něčem takovém. A pokud se nebudeme chovat s rozumem, tak naše smůla, no. Navíc jsem chtěl jenom dodat, že
chorvatský minister zdravotnictví, to jsem četl tento týden, nebo konce minulého týdne, prohlásil o tom, jak se to v Chorvatsku ten koronavirus šíleně šíří, přirovnal to k požáru, stepnímu požáru v parném létě. Ano, ano, a tam je, já zase, podívejme se na tu situaci takových zemí. Země je závislá na turismu, jo, a teď co mají dělat, že jo, ale zajímavé je, že si na tu závislost na turismu nevzpomněli v letech 94 až 6, nebo kdy to bylo, když si tam v pohodě válčili a nepřijel tam několik let ani jediný turista. Jo? A tehdy závislí nebyli a najednou jsou, no prostě jak se v tom vyznat, to nechám asi na každém posluchači. Tak já mám tady další SMS-ku, to není dotaz. Hezký večer, pane Vladimíre, a zdravím též Martina Konvičku. Pokud Facebook zruší účet hnutí SPD, tak nezbývá, než přejít na VK nebo Czechbook a Czechtube. Co vy na to, pane Martine? S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Já jenom dodám, že dneska Tomio Okamura na svém pravidelném pořadu na Facebooku i na YouTube o tom hovořil, já jsem si to pustil teď o přestávce, a řekl tam zcela jasně, dá se to tam najít na tom YouTube, kam by přešel, pokud by mu to na tom YouTube zrušili, na Facebooku. Takže tam to je všechno řečeno přímo od Tomia Okamury. No já na to prostě tolik, že samozřejmě se dá najít jiná platforma a tam si povídat, ale nebo pouštět videa nebo cokoliv, ale ten problém, který nám tady ten Zuckerberg a Jourova dělají, je, že rozdělují společnost, když to tak řeknu. Jo? Protože dokud byly ty sociální sítě ještě svobodné, což je tak 5 a více let zpátky, tak tam bylo možné potkat, číst, konfrontovat se s víceméně lidmi všech možných názorových platform, představ a podobně. A třeba se i zhodnout nebo nedohodnout, najít společnou řeč, pohádat, tohle všechno. Jakmile budeme, nejen my, jo, to se neděje jenom Okamurovcům, že jo. Jakmile budeme takhle rozfragmentováni do nějakých kmenů, které si povídají jenom sami se sebou, a zase je to zásluha leftardů, jako takzvaných liberálů, že jo, protože teď nemluvím o tom, že vyhodíte ze své zdi někoho, kdo vás štve, to je normální, ale vždycky tam jako jste, vždycky se můžete nějak najít, že jo. Ale jakmile budou lidé různých názorů takhle rozehnání do různých koutů světa, tak to je nejlepší recept k tomu, aby spolu příště nemluvili a vytáhli rovnou tu mačetu, že jo? A to je zásluha leftardu a jestli to chtějí, tak to budou mít. Tak je to tak. Oni si vždycky lidi tu cestu najdou, protože vždycky tomu tak bylo a vždycky tomu tak bude. Další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Vynikající, opravdu jste nám všem udělal radost. Připojuji se k hodnocení paní Jourové. Tím, že smažou profil SPD, jen silně pobouří lidi, a tak se ptám, je možné tu hyenu nějak odvolat z úřadu? Milan, no právě, že není. No, jo, není. Rozumíte, Evropská komise je těleso, které je samožerné. Oni si tam vlády státu jenom navrhnou toho komisaře, ale on pak musí projít tím jejich sítem, oni tomu snad říkají dokonce grilování nebo jak, musí prokázat, že má dostatečné evropské myšlení, to bych fakt nechtěl vidět, jak se to dělá, takové dokazování, a pak je ten dotyčný zahrnut takovou mírou jaksi finanční i mocenské síly, prostě dostane takových prachů a takové moci, o jakém se mu nezdálo, a odvolán bude, až když nastoupí nová komise, že jo. Evropský parlament nemůže odvolat komisi, tím pádem to není žádný parlament, že jo, protože normální parlament může odvolat vládu. Takže Evropská komise je prostě hydra, kterou jaksi nejde odvolat jinak než Kalašníkovém. Ano, to je pravda. Nejde odvolat. Tak slyšíme se, pane docente. To žijem, jo, vážení posluchači. Já samozřejmě chápu, že to zjišťujete mnozí vlastně až se zpožděním, jo? Protože tohle nám v době referenda neřekli, že? No, mnohé z toho navíc tehdy neplatilo, se to postupně utužovalo, ale opravdu žijeme, abych tak řekl, v systému, který je
horší, než byl třeba Sovětský svaz, v tom, že v tom Sovětském svazu oni měli ústřední výbor, že jo, ale ten aspoň v principu, samozřejmě se to nikdy nestalo, ale aspoň v principu si ho mohli ti členové strany odvolat, jo, aspoň na papíře. Kdežto tady to prostě ani na papíře nejde. Ano, vůbec. My máme prostě evropské uspořádání poměru, nebo eurounijní uspořádání poměru je šílenější než to sovětské. A všimněte si ještě jedné věci, já si teď vyhradím slovíčko. Všimněte si, že lidem to nějak extra moc nevadí, že jo? Protože, jednak protože to je strašně složité a daleko od jejich životu a podobně, ale zejména proto, že máme tu prosperitu, že jo? EU nám dává tu prosperitu, jakoby, a že můžeme si tady cestovat a tyhle ty věci, a my se za to směřujeme s tím, že nám jaksi čurají na hlavu. A já bych přirovnal standardního Evropana, který, nebo nepřirovnal, od prasete u koryta, nebo od prasat u koryta, se standardní Evropané, takový ti, co volí ty proevropské strany za to, že mají tu prosperitu, liší jenom v drobné věci. Ty prasata dostanou to žrádlo do toho koryta opravdu každý den, kdežto ten standardní Evropan, tomu je slibováno, že možná někdy někdo z nich bude mít tu prosperitu. K porážce jsou určení první i druzí, samozřejmě. Tak já bych řekl, vemu tady poslední SMS-ku. Já si to jenom tady otevřu. Dobrý večer, pánové. Nemám dotaz, jen takový postřeh k tématu zvolení pana Dudy prezidentem Polska. Mám na Facebooku v přátelích i Poláky a nestačila jsem se divit, jaká nenávist se mezi nima rozpoutala po oznámení volebních výsledků. Počínaje nadávkami a konče výzvou k vyhazování z přátel na Facebooku jenom proto, že volili někdo Andřeje Dudu. Mám pocit, že to, co se dělo po prezidentských volbách u nás, byl jen slabý odvar. Jinak zajímavý pořad, jako vždy s panem Konvičkou. Zdraví Pavlína Střince. Tož zdravím taky Pavlínu Střince. Byl to jenom postřeh, no svědčí to prostě o tom, že opravdu ti leftardi míní přes mrtvoli, no. Tak teď jsem to říkal, jo. Ten bílý tradiční Evropán, třeba Konvička nebo Pavlína Střince, jsou prostě jejich nepřátelé, oni by nás nejraději zlikvidovali a proto se takhle chovají, že jo. To, že to samozřejmě hecují šílená média, která pozor jsou v Polsku pořád ještě do značné míry v rukou těch městských liberálů, že jo, Gazeta Vyborča a podobně, jsou podobné jako naše Česká televize. To je jedna věc a je to strašná, strašná nezodpovědnost od těchto lidí, protože právě to, co jste říkala, jo, vyhazování z přátel a podobné věci, tím se vytváří ty dva kmeny, které když už spolu nebudou vůbec mluvit, a znovu to zopakuju, když už spolu nebudou vůbec mluvit, tak prostě přijdou na řadu ty mačety a tam, a to se náhodou ví, vyhrajeme. A já to nechci, ale co nám hod bude zbývat. Tak já bych řekl, že to byly závěrečná slova dnešního pořadu, pane docente. Já vám děkuju za váš čas i za pěkný povídání. Já vám taky, bylo to, no, už asi přetahujeme maličko. Pane redaktore, dneska si nezavoláme, protože mám dobíječku jinde než telefon. Jasně. Ale někdy bych to... Někdy, kdykoliv, večer okolo 9:30 můžete, protože to už má po vysílání. Jinak, jasně, pane docente, jedna věc. Pokud nebude zákaz shromažďování, tak 12. září na Velké dobré máme sraz rodiny, přátel, příznivců Svobodného rádia. Jste srdečně zván a velice rádi bychom vás tam přivítali. Už to musím někdy udělat a 12. září už mám po sezóně, takže držme si palce. Držme si palce. Měli jsme to mít na jaře, zrušil to koronáč. Doufám, že nám to stejný koronáč nezruší i teď na podzim. 12. září. Naschledanou. Naschle. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Martinem Konvičkou a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Jenom upozorním, že zítra, tedy ve středu od 19 hodin,
Budu mít ve studiu Jiřího Kobzu a chci se bavit s ním, protože má na starosti mezinárodní situaci v SPD, tak se s ním chci bavit o mezinárodní situaci. Tak to by bylo pro dnešek ode mě asi všechno a já se s vámi loučím, přeji vám další příjemný poslech a potom dobrou noc.